To máš ten policičku? Jo, takhle? Olala. Tohle se ne... Děkuji moc. Tak dobrou. To je úplně nejlepší. Ale Švéden, jak stojí s někam jinam, ten se nevejde. Ne, to je bez limitů. Pohodě. A tohle je fakt dobrý. To je dneska jak hovak. Ale můžeš být šťastný, že jsi dostal fakt lajtkáčně. Ale tady jako. Ale to taky 7 hektarů furt jako ranec. Lepší to mě Penelope Cruz, Bova. 21 a 9. Příště tak bude příjemnější, kde se bude to. První nový vydání. Jo, už jsem v oblasti, vej. To už se vám to krátí. Je tam. Tak dobrou chuť, Švéde. Nějaký květ. Dneska knedlík číslo 21. Dobrou chuť po 21. To je 15 let, říkám mi na trávě. To piču, je pak nějaký zápas, nebo co? A každý knedlík je třeba o kus lepší to než ten předtím. Pánek Gurman, to se pozná. Armáček mám to Pán ví, co je dobrý, jo. Tréňou ty vole, že budeš hrát v Mojna. Nebo furt? Švéd vůbec nestřídá. Švéd hrál Libera vepředu, ty vole. Švéd nesmí nestřídá. To bych hrál ty vole Láďu Ružičku, vole, poslední sezóně, vole, jenom bych čekal na modrý, ty vole, a pak vystřelil, vole. Snadí. Vůbec. Nečekaně. Jeden knedlík 4 minuty. Ale on to tam nechtěl dát. Mám to sebou rezervu, jako. Víte, to Jsou, jo, třeba macatý, jako. co jste si dali vykýtnout? A já jsem si dal nějaký krokety, vole, se sejdem. Dal to samý, je třetinu, a říkal, že je to nejvíc. Tak jsem si... Salut, Jo? To musí být brál. Ty ne, ale to zkoukal. Po 4 hodinách. A kde prdel, když máš ten díček, ty vole, ale když už to tady vystat, ty vole, potřeba bych nedal, jak... Já jako každý bokům tu už to bolí, že to tam bojem, ty vole. To jsi dělal 33 nebo 30? 29. 29.